Jedním z témat, kterým se Evropská unie zabývá, jsou transevropské dopravní sítě. A my se dneska o tom budeme bavit s kandidátem do Europarlamentu, s Adamem Trunečkou ze Hnutí STAN. Dobrý den, děkuji za pozvání. Ahoj Adame, jak jsi přijel? Já jsem přijel tramvají. Jo? Jakou? Přijel jsem tramvají 23 a měla speciální trasu ode mě z Olšanských hřbitovů, normálně tady jezdí 15, ale ta má teď, myslím, nějakou výluku. Ona má teda výluku, mám pocit, jako každý třeba čtvrtý týden, tak jako až pravidelně. No teďka mají výluku vlastně skoro všechny tramvaje, protože Masaryčka je uzavřená. A ta 15 je v tom fakt dobrá, tak furt jako má nějaký speciální trasy neustále, ale jinak je to super tramvaj, já bydlím někde poblíž Flory a tak, takže mám s tím jako krásnou prostě cestu přímo jako přes Zlavák do práce, přes centrum, takže vlastně mám jako všechno na jednom dopravním spoji. A dneska jsem teda, mi vyšlo, že mám je 23. To je nádherná linka, projel se s krásnou starou T3 ještě. Ano, ano. Máš jí rád? Jo, jakože není to low roller tram, takže jako není úplně asi perspektivní dlouhodobě, ale tak nostalgicky to vypadá pěkně. To je super, že se tady máš i o dopravu, to jsem byl vlastně dřív velice překvapený a že se o tom s tebou můžu bavit. A jelikož seš prostě eurohujer takzvaný, seš velice interesovaný do Evropské unie, tak jsme začali i téma transevropských dopravních sítí, o kterých se zajímáš. Mm-hmm. A já bych asi začal teda otázku, jako, jak může jako Evropská unie, jakožto eurohujer, tak máš o tom nějaký přehled o zákonech a pravomocech mm-hmm. Evropské unie na státy, tak jak může Evropská unie ovlivnit vývoj transevropských jako sítí? Mm-hmm. Evropská unie tady hlavně funguje jako koordinátor a taky jako regulátor. A zároveň ona výstavbu těch sítí financuje, ale ta samotná výstavba jako taková musí probíhat na úrovni členských států. A ono to dává smysl, protože součástí výstavby třeba vysokorychlostních tratí nebo dálnic je třeba výkup pozemků nebo právě samotná stavba a jak výkup pozemků, tak stavba jako taková v každé zemi podléhá jiným regulacím. Tím pádem by úplně nedávalo smysl, aby třeba Evropská unie přímo stavěla ty vysokorychlostní tratě, ale ku příkladu ve střední východní Evropě hodně pomáhá třeba s tím financováním, ku příkladu Rail Baltica, kterým teďka si všichni trošku jako závidíme, že oni už to staví a my ještě ty vrtky úplně ne, tak ten až 85% financuje Evropská unie. A myslíš, že jako může nějak, kromě financování, jestli může třeba nějak pomoct s rozhodováním jako o územních rozhodnutích, nebo jako třeba v Česku máme hodně problém jako s ekoaktivistama, že nám prostě zatrhnou trať kvůli nějakým jako živočichům ohroženým. Myslím, že by s tím jako mohla Evropská unie něco jako pomoct tomu státu? Tady úplně nemá pravomoci, protože ty stavební zákony se ty státy vlastně dělají hlavně sami, takže tady je to hlavně spíš na těch státech. Takže vlastně Evropská unie může pomoct pouze s financováním státu třeba u nás. Financováním, ale třeba i nějakým jednotným regulačním rámcem a pak tou koordinací, protože přece jenom je to transevropská síť, ta doprava se nezastaví na těch hranicích a smyslem i těchto sítí je, aby byly opravdu celoevropské, takže vlastně mapování těch koridorů a tak podobně probíhá hlavně na té, nebo částečně na té evropské úrovni. Myslíš si, že tyto pravomoce jsou dostatečné, že by jsou jako akorát, nebo že by si mohly nějak rozšířit? Mm-hmm. Já si myslím, že právě v té výstavbě, pokud nechceme třeba celoevropský stavební zákon, nebo pokud nechceme třeba právě jako celoevropskou regulaci výkupu pozemku, tak v ten moment musíme tu samotnou výstavbu nechat na těch členských státech. Podobně tak řízení provozu, aspoň teda do doby, kdy ty regulace nebudou úplně 100% sjednocená. A je otázka, jestli můžou být, protože ta infrastruktura v těch státech se rozvíjela hodně různě, vypadá různým způsobem, takže nemyslím si, že lze úplně sjednotit všechno. To můžeme vidět hlavně rozdíl mezi tehdejší západní a východní Evropou. To jsme si vysvětlili základní pravomoci Evropské unie. Teď já jsem ti tam podal otázku, nebo podal jsem ti úkol, a si prostuduješ takovou krásnou zajímavou stránku, jmenuje se Nachzugkarte a co jsi tam zjistil? Jo. Ta mapa nebyla asi úplně 100% překvapivá, co tam z toho krásně vidět, je krásně vidět, zvlášť když si rozkliknu tu Vídeň, jak Vídeň je úplně centrem těch celoevropských nočních vlaků, ono to není překvapivé, OBB do toho v posledních letech dost investovala a jako riskovala s tímhletím a to riziko, řekl bych, se jim jako velmi vyplatilo a jsou teďka role modelem pro zbytek Evropy do jisté míry. Trošku mě na tom zarazilo, ale určitě bych neřekl, že překvapilo,
jak Česko je úplně jako na okraji té mapy, kdy prostě jako máme na jednu stranu jako Německo, Rakousko, které jsou v tom tak jako, úplně, jako ze kterých vychází úplně všechno a Praha, ze které třeba vychází jako spousta těch spojení, ale oproti třeba Vídni je to relativně chabé. A je to prostě krásně se na tom ukazuje ten dlouhodobý trend, že my jsme sice země v srdci Evropy, ale když se podívám na tu železniční dopravu, tak to srdce Evropy bije spíš jako kolem Vídně. Hmm. Když se, máme tady rozkliknou mapu, a když se koukneš na tu mapu, co tě tam jako třeba jako nejvíc překvapilo? Jestli tě tam něco překvapilo, nějaká linka nebo... Hodně mě překvapuje, jak omezený je ten servis z Paříže. Čekal bych, že Paříž to bude mít trošku promakanější na druhou stranu, ale si chápu, že, a to je teda z mé strany, přiznám se spíš domněnka, že když mají tak hustou síť vysokorychlostních tratí, tak se jim ty noční vlaky asi jako tolik nevyplatí, jako třeba v jiných zemích. Takže to je jedna věc, co mě na tom trošku překvapilo. Překvapilo mě, že tady chybí teda spojení do Španělska, ale našel jsem ještě jinou podobnou mapu, kde ty spojení v nějaké míře jsou. Pokud jim tak noční vlaky i docela operujou mezi právě Španělskem a Portugalskem. Itálie opět jako relativně málo, ale zase na druhou stranu tam taky už vysokorychlostní tratě docela dobře mají. Čekal bych, že mezi Německem a Polskem bude třeba trošku víc jako spojení, ale tak nějak asi taky. No a na jiných mapách jsem třeba našel víc těch spojení na Ukrajině, takže myslím si, že ta mapa není úplně 100% aktualizovaná, není tam hlavně ten European Sleeper z Prahy do Bruselu, který teda, ač má jako mixed recenze, tak se jako dost těším, až budu mít někdy příležitost vyzkoušet. Ty jsi zmínil, že státy, kde mají vysokorychlostní tratě, tak nemají úplně tak jako silný noční vlaky. Mm-hmm. Myslíš, že vysokorychlostní tratě jsou omezení pro noční vlaky? Nemůžou být i vysokorychlostní noční vlaky? Historicky to byla velká konkurence. To je vlastně jeden z důvodů, proč tehdy upadla právě trh s nočními vlaky. Na druhou stranu, ale je tam i potenciál. Třeba ku příkladu, když se podíváme na tunel, který se staví mezi Lyonem a Turínem, tak ten výrazně zkrátí cestování právě mezi Itálií a Francií a tam třeba vzniká potenciál pro to udělat třeba noční vlak z Barcelony do Milána, který by trval třeba 6 hodin, což je mnohem jako blíž představitelný než současných 8-9. Takže oni samozřejmě jako otvírají i nějaký potenciál, jenom říkám, jako v případě té Francie asi jako chápu, že když z Paříže se lze dostat na druhou stranu Francie za nějaký 3-4 hodiny, tak nebo 5, tak vysokorychlostní vlaky nedávají noční vlaky třeba nemusí dávat konkrétně z té Paříže až takový smysl. Ale hrozně záleží prostě, kam člověk jako jede. Francie je vlastně jako rozlehlá země, takže a ta Paříž prostě je jako v centru té sítě těch tratí, tam je to spíš tak jako rozvětvená hvězdice. Dokázal bych si třeba představit, že by ty noční vlaky mohly třeba fungovat mezi regionálními centry v té Francii, ale říkám, je to spíš jako domněnka z toho, jak koukám takhle na tu mapu. Každopádně ano, jako tak. Je nutno říct teda, že mapa není úplně nejvíc aktualizovaná, jo. že nechybí tam třeba RegioChat do Chopu, nebo právě nový Eurosleeper. Ty jsi teda zmínil Eurosleeper, na který bychom teda mohli navázat. Jsou vlaky schopné na pozoru teda Eurosleeperu, který vede z belgického Bruselu, bruselské Belgie, který vedou z belgického Bruselu do Prahy. Uh-huh. Myslíš si, že je schopný konkurovat letadlům? Uh-huh. Já bych řekl, že to je hodně jiný typ dopravy a hodně záleží na tom, co člověk poptává. Za prvé, ono se hodně často říká, letadlem doletíte do Bruselu třeba za hodinu a půl. Na druhou stranu se do toho ale nezapočítává třeba cesta právě z centra na letiště. Výhodou nočních vlaků a vlaků obecně je, že zpravidla nás dovezou přímo z centra, kam se lidi běžně můžou jednoduše svést, zatímco s tím letiště je to trošku těžší. Zároveň tam nemusí člověk procházet těmi všemi možnými otravnými kontrolami, takže je tam určitý komfort. Noční vlaky, pokud pak jedeme daleko, tak mají oproti konvenčním vlakům tu výhodu, že pokud si člověk trochu připlatí, tak se tam může nějakým způsobem jako lehnout a má tam trošku větší pohodlí než na sedačce, ač to teda furt jako není 100% perfektní, o tom se určitě tak ještě budeme bavit a hodně závisí vlak od vlaku a taky často vůz od vozu, jak vypadá ten servis. Má to hodně jako jiné zacílení, protože třeba dokážu si představit, že třeba businessman, který potřebuje, nebo třeba i někteří politici, kteří se potřebují rychle pohybovat, tak pro ně letadla dávají prostě větší smysl. Na druhou stranu třeba lidi, kteří třeba jedou někam na dovolenou, tak si to můžou naplánovat hezky přes ten večer.
Takže hodně záleží na tom, co člověk zrovna v daný moment poptává, ale u těch nočních vlaků vidím výhodu hodně toho, že člověk vlastně tu noc, kterou by jinak strávil třeba doma nebo na hotelu s paním, tak vlastně stráví na těch kolejích, takže je to čas, který jakoby nestratí. Čistá doba jízdy vlaku je 7 hodin Eurosleeperu, bez zpoždění, teda nezapočítáme do toho nějaký zpoždění, a čistá doba letu je hodina a půl. Je to velký rozdíl. Mm. Takže se třeba otázka, že by tam mohla být jako cenová, jako cenový potenciál, že by to mohlo zaujmout člověka. Avšak cena letenky k včerejšímu datu na úterý tak stála 1560 euro. Dokonce nejlevnější stojí 15 euro 377 korun. Mm. Na což nejnižší třída v tom Eurosleeperu stojí skoro 3000, stojí 109 euro. Tam si pak ale musíš započítat ještě další věci. Já jsem, když jsem byl na stáži v Bruselu před rokem, tak jsem jel autobusem, a to nejen kvůli tomu, že to bylo jako celkově levnější, ale i proto, že když bych třeba chtěl letět s větším množstvím zavazadel Ryanairem, tak v ten moment já si jako brutálně připlatím. Mm. K tomu musíš započítat ještě třeba cenu toho expresu z letiště do přímo do centra Bruselu. 414 korun. No, takže když si vlastně člověk započítá všechny ty costs, tak ono to, ten rozdíl není jako tolikanásobný a hodně taky záleží, jako v jaký čas a jaký konkrétní spoj člověk jako vychytá, protože ne vždycky se vyplatí člověku zrovna ten nejlevnější, který ten den letí, prostě jako je tam taky potřeba se přizpůsobit tomu konkrétnímu času. Takže ano, já jako samozřejmě si uvědomuji, že vlaky nejsou vždy cenově jednoduše konkurenceschopné, ale na druhou stranu, když si započtu i ty ostatní jako additional costs, tak ve výsledku se to tím vlakem může někdy i vyplatit, no. Tak asi to může být i pohodlnější. A může to být i pohodlnější. Na což předseda Eurosleeperu Elmer van Buren, tak cituju z jednoho deníku, kdy říkal, že je potřeba najít normální nebo udržitelnou alternativu vůči létání, vůči jízdě v autě, a že si myslí, že Eurosleeper je tou cestou. Avšak recenze komfortu těch vlaků tomu úplně nenaznačovaly. Jsou prý starý, není to úplně jako pohodlný, občerstvení není na vysoké úrovni jako v letadle. To je další problém, jako s čím, proč lidi by radši asi nasadili do letadla, než dobu cestování jako vlaku, když jako nemají takový servis jako v letadle. Jo. Je to tak, a ono prostě hodně záleží konkrétně na tom, co člověk v ten moment potřebuje. Třeba když někdo cestuje s rodinou a nevadí jim třeba přespat si přes tu noc v tom vlaku i za cenu toho sníženého pohodlí, tak vlastně za mě to třeba může dávat někdy i větší smysl než letět letadlem. Pro třeba lidi, kteří jsou nějakým způsobem environmentally conscious, to dává smysl, a pak třeba ty vlaky můžou nabízet třeba i nějaké luxusnější třídy. Ale uvědomuji si, pro ty jako běžné spotřebitele ten komfort food není úplně perfektní. Ale tady hrozně zásadně na věc. Oni ty noční vlaky v poslední tři dekády hodně upadaly, a teprve v posledních letech díky třeba novým inovacím od OBB a dalších firm, tak se vlastně teprve vracejí. Je to skoro nový produkt nebo úplně obnovený produkt, a ono teprve taková železniční renesance. Je to taková trošku železniční renesance, a já si vlastně říkám, že ano, není to zdaleka vychytané, ať už jde o ta lůžka jako taková, nebo jde třeba i o ten servis jako takový, ale vnímám to jako něco nového, co se teprve bude vychytávat postupem času, a teď vlastně jsou to nějaké jako pilotní projekty, ale v momentě, kdyby třeba došlo k masovému nasazení, tak se třeba může snížit i ta cena. Pak je ale třeba dalším obrovským problémem, se kterým se letecké společnosti tolik jako nemusí potýkat, jsou ty různé regulace napříč členskými státy, takže bohužel ty firmy nemůžou vzít nějaký jako jednotný business model, se kterým by mohli podnikat jako kdekoliv napříč EU, ale musí si hodně vybírat ty státy, kudy se zrovna vyplatí projíždět podle toho, jaké tam mají regulace, dotace nebo právě ty poplatky za využívání těch kolejí. Takže myslím si, že já na ty jako noční vlaky koukám hodně v dlouhodobé perspektivě, že je to něco, co se teď vrací, něco, co je vlastně jako nový produkt, který je potřeba vychytat, a něco, kde my musíme právě z evropské úrovně umožnit to, aby ty regulace, aby právě ty podmínky byly napříč Evropou co nejjednotnější a co nejjednodušší, tak aby opravdu, třeba když nějaká firma přijde s nějakým opravdu bombovým business modelem, tak aby ho opravdu ale mohli fakt aplikovat všude po Evropě, a nejenom zrovna na těch dvou, třech trasách, kde by se to zrovna jako vyplatilo. Myslíš, že to má smysl?
pokračovat i v takhle jako nehustých začátcích. Průzkumy říkají, že 73% občanů EU by jsou otevření tomu cestovat nočními vlaky, což je obrovské číslo, to znamená, ten trh tady je, jenom prostě musí se nabídnout ten servis, který bude ve výsledku těm lidem pohodlný, který bude cenově dostupný a který bude masově dostupný. A to je prostě jako něco, kam se teprve musíme dostat. Je to, já nevím, jestli se dá úplně srovnávat, ale třeba když byly první jako mobilní telefony, tak taky všichni jako říkali, to je drahý jak kráva, prostě to si jako asi pořídí fakt jenom ty nejbohatší nebo ty úplně nerdí. A přesně, kde jsme dneska. A jasně, ono se to nedá 100% srovnávat, ale jako běžně platí, že když je nějaký nový produkt nebo nová inovace na trhu, tak chvilku trvá, než se ty hrany doobrousej. Jako další věc, která vlastně nahrává letecký dopravě. Taky jsou komplikace na trati. Víme, že ta délka z Bruselu do Prahy je obrovská, vede přes Berlín, Amsterdam. A různé regulace, různé vedení. A právě různé železniční systémy můžou nastat různé komplikace, které vedou ke zpoždění těch vlaků. Jak se to dá jako vyřešit z pohledu jako evropských nějakých regulací, nařízení? Tak EU teďka má novou regulaci, která dává povinnost through tickets v některých případech. Když třeba nějaká firma vlastní třeba nějakou podfirmu, já nevím, teď asi mě nenapadne konkrétní dáme příklad. Dáme příklad, ne úplně z dopravy, ale třeba České dráhy vlastní 100% akcí České ČD Cargo. Jo, tak třeba. Nebo kdyby třeba jedna firma vlastnila dvě stejné firmy, to znamená, když je tam jeden vlastník, zpravidla je to stát, tak v ten moment musí nabízet through tickets, díky kterým třeba se dá kompenzovat různé zpoždění a tak podobně, nebo nabízet alternativní spoje. Takže to je třeba teďka něco nového, co EU vlastně udělala. A to platí jenom pro společnosti, které jako mají právě ty dvě společnosti? Mají jednoho vlastníka, nebo je to vlastně podfirma, takže, nebo firma vlastně na tou firmou, takhle jsem to myslel. Takže neplatí to jako úplně na všech spojích. Myslím si, že to je třeba jako nějaký krok správným směrem, ale není to furt jako úplně 100% řešení toho problému. Samozřejmě ty zpoždění na těch vlakových spojeních se prostě asi budou jako vždycky dít, nedá se to vyřešit 100%, ale dej se aspoň skrz ty regulace nabízet nějaké cesty, jak pak zjednodušit tu cestu tomu spotřebiteli a nabízet mu jako automaticky ty alternativy, když se mu to nedej bože spozdí na tom navazujícím spoji. Pardon, na ten navazující spoj. No jasný. My jsme se bavili o kvalitě těch vlaků. Myslíš si, že jako je to chyba dopravce, jakože má takhle nekvalitní vlaky, který jako musíme si říct, že ty vlaky, které jaka jezdí, ne úplně České dráhy do Curychu nebo OBB Nightjet, ÖBB teda, tak ty jsou jako vlastněny státem ty společnosti, ale například Eurosleeper tak je soukromá, stejně jak RegioJet. Myslíš, že to je jako chyba toho, že to je chyba dopravce, že jako jezdí na vlastní triko, že ty linky nejsou dotovaný, že kvůli tomu musí nasazovat právě horší vozy odkoupený jako od jiných společností a nemá čas je opravit nebo na to nemá finanční prostředky. Myslíš, že by to mohla na to mít nějakou páku Evropská unie? Tam ty dotace pro na státní úrovni, jestli se nepletu, tak vlastně vycházejí jako ze státní kapsy, přímá dotace těch. Je to tak, že jo, jestli se nepletu. Ano, to jako jsou objednávané linky, myslím se dopravy. Takže tady je otázka, jestli by s tím EU mohla něco dělat, jako teoreticky by třeba mohl vzniknout nějaký celoevropský rámec pro nějaké koridory, ve kterých by třeba EU mohla přímo nabízet i dotace, jenže tam je pak problém, že třeba by se nabídla dotace, která by byla duplicitní s dotací v jednom státu a v dalším státu třeba by ta dotace chyběla a tam by jako najednou dávala smysl, takže je hrozně jako triky, jak by se takový třeba systém dal jako postavit. Tak já myslím, že stát by byl jako když je tomu příklad, že třeba v Německu by to dotovali a v Česku ne, tak myslím, že v Německu by asi bylo rádo, kdyby mohli zrušit svoji vnitrostátní dotaci a přijali tu evropskou. Jenže pak by to třeba jako vedlo k tomu, že tak jako celou dobu to ty Němci financovali a Češi ne, a najednou by Němci byli jenom počkat, ale tak jakože teďka se to těm Čechům bude financovat a jako nám teda jako sice taky, ale vlastně oni z toho najednou mají jako výhodu. Že? Já to jenom říkám, že to je politicky jako těžko průchozí, jak to udělat tak, aby to bylo vlastně férové. No, ale pak můžeme právě vidět, že ty dopravce budou jít na vlastní triko a ten vozový park, ten se jako nezmí z roku na rok, jo? To prostě bude nějaký vývoj finanční a jestli se v prvních třeba 4 letech neuchytí linka, tak ta linka zanikne, protože nebudou mít peníze.
Je to tak. Já vlastně teď asi jako neřeknu z hlavy řešení, jenom si nejsem jistý, jestli třeba tohoto řešení, které mě tady teď napadlo, je vlastně jako průchozí. A to je hrozně velký problém s tím, jak máme rozdílné systémy napříč Evropou v železnici, tak my hledáme způsoby, jak je nějak jako sjednotit nebo aspoň jako harmonizovat, tak aby nebyly tak rozdělené, aby se dalo krásně operovat napříč. Jenže tím, jak jsou historicky rozdělené, tak ty státy jsou jako o to míň ochotné to sjednocovat, protože se třeba říkají, ale tenhle nový systém nám nebude vyhovovat, protože ten, co máme zavedený, nám vyhovuje. A tohle jako něco, proti čemu je potřeba do jisté míry bojovat, ale zároveň mít vůči tomu i nějaké pochopení, protože v momentě, kdy třeba nahradím nějaký systém, který je v nějakém státě jako funkční, nějakým, který třeba víc vyhovuje v jiném státě, ale ne tolik v tom mým, tak zase můžu jako poškodit kvalitu té služby uvnitř toho státu, i když třeba zlepším tu kvalitu té služby napříč těmi státy. Takže je tam jako takové neustále těžké balancování na tom, jak tu dopravu opravdu udělat jako viable celoevropsky, ale zároveň nenarušit jako to, co funguje uvnitř toho státu. A neříkám, že to uvnitř těch států vždycky funguje dobře nebo perfektně, nebo jako vůbec, jo, ale prostě chápu, že to je jako hodně, hodně citlivé. No. A není to třeba jako, nestojí za nějaký jako říznutí? Já to řeknu jako hnusně jako nařízení, no. Prostě jako těm státům, že jsou v Evropské unii a musí se jako přizpůsobit. Já vím, že jako občané to jako nemají úplně jako dobrou jako odezvu, když se něco nařizuje z Evropské unie, ale ty by se vysvětlil, že to je třeba dobrý. Protože myslím, že zrovna v tady tom smyslu dotovat jako noční linky, aby byly konkurenceschopní jako letectví, které je prostě pro ekosystém jako škodlivější než jako vlaky. Tak jestli to jako nemá, jako jestli za to nestojí. Ono k tomu na jako nařizování, jen pro jistotu rychle popíšu ten legislativní proces, navrhuje vždycky komise, což je takový v podstatě nezávislý arbitr a jde to do parlamentu a do rady. Parlament, když se podíváme na tu legislativu k třeba železniční dopravě panevropské, tak vždycky chce hodně, hodně sjednocovat, ale pak jde to, když to jde do rady, kde jsou právě zájmy členských států, tak tam ty státy přijdou a řeknou, ne, tohle nejde úplně jako v zájmu našeho třeba národního dopravce nebo naší třeba správy železnic a tak dál. Takže ono se to pak hodně zasekává v té radě, kde ty jednotlivé státy říkají, no ale třeba tohle by podle nás jako u nás nevyhovovalo a ten parlament tolik tohle neřeší, protože ten vlastně má na to koukat jako celoevropsky. A pak se dohodne nějaký kompromis, který to třeba trošku posune, ale ne tam, kam jsme to úplně potřebovali. Ale zase já si uvědomuji, že ta role té rady je důležitá, že prostě nemůžeme prostě jako jednoduše ze dne na den natvrdo říct, teďka to bude všude úplně stejně, protože ono by to mohlo jako drasticky narušit to, jak funguje ta doprava uvnitř toho členského státu. Takže uvědomuji si, že jsou tam nějaké limity a i když bych hrozně rád, aby všechno okamžitě fungovalo jako výborně napříč Evropou, tak si nemyslím, že to je jako 100% možné a spíš jsem zastánce toho evolučního přístupu, a když ať třeba jako rychlejšího, než jak to probíhá teďka. Takže něco mezi tím jako ultrarychlem a něco mezi tím teďka pomalým. Je to prostě běh na dlouhou trať. Je to běh na dlouhou železniční trať. Doufám, dlouhou. A bohužel není úplně vysokorychlost. Pomalejší než České dráhy? A tak já zase nechci být vůči českým dráhám jako tak. Tady můžeš, tady se můžeš. Ne, ale jakože já se zase jako, ač jako netvrdím, že česká železnice jako perfektní a že to je jako všechno jako 100% dobrý, uvědomuji si, že máme jako spoustu problémů, tak prostě na druhou stranu České dráhy jsou nebo ty další dopravci jsou schopni prostě zajišťovat jako spoje i do regionu, i do menších měst. A to je prostě jako, a je to možné i díky třeba té hustotě té české tratě. A jako já neříkám, že ten servis je vždycky jako perfektní, ale mám třeba tak jako subjektivně pocit, že se v posledních letech jako trošku zlepšuje ta kvalita. Hlavně třeba teda na těch celostátních trasách. Ale myslím si, že to je donucení jako soukromý dopravce. Jo, proto já jsem třeba zastánce liberalizace a jsem jako rád, že třeba u nás máme prostě RegioJet, případně Leo Express, který prostě jako nabízí třeba kvalitou služeb jako něco jako oproti českým dráhám diametrálně odlišného. O tom se můžeme třeba pobavit v neveřejné části našeho dílu. Já myslím, že tam budeme kreslit to metro. Tam budeme kreslit všechno. Tam budeme kreslit spoustu věcí. To by znělo divně. Vždycky. Pojedeš Eurosleeperem do Bruselu, kdyby tě zvolili? Ano, ne, to fakt je volební slib. Já pojedu Eurosleeperem do Bruselu. A teď, když nad tím přemýšlím, tak si chci zkusit všechny ty různý třídy, protože Jsou tři, jestli si to pamatuju správně, tak je sedačka, tím jela kámoška, říkala, že teda to bylo trošku peklo, což chápu přes noc. Je teda lehátko. Jako bugbed. Je lehátko a lůžko. Je lehátko a pak je lůžko. A já myslím, že jako...
Já jsem mám takovou asi jako trochu dobrodružnou mysl v tomhle tom a já bych si fakt chtěl vyzkoušet všechny tři, a kdyby se dostal, tak 5 let je dlouhá doba. A upřímně, já bych fakt jako teďka čistě z pozice toho konzumera opravdu preferoval ten noční vlak před tím lítáním. Mně to třeba přijde jako pohodlnější, i ta třeba střední varianta by mi to přišlo mnohem příjemnější než to létání. Ale uvědomuji si, paní, že ten evropský poslanec musí pracovat s nějakým harmonogramem, který má, a ne vždycky mu prostě vyhovuje ten konkrétní čas toho vlaku, respektive ta konkrétní noc, ve které by jel. Takže nemůžu jako tady teďka slíbit prostě svatě, že budu vždycky používat jenom noční vlak nebo vlak, ale opravdu za sebe to teď cítím, takže fakt bych chtěl jako spíš používat ten vlak, než to letadlo, když to bude. Zkusíš přinutit i ostatní kolegy ze stanu. Hele, Honza Farský s tím vůbec nebude mít problém. Ne? My už jsme nad tím úplně slintali, tyjo, že se na to strašně těšíme. Já jsem mu tehdy ukazoval ten OBB, ty kapslový vozy. On to byl úplně strašně nadšený. Říkali jsme si, jak se strašně těšíme, až jako tohleto si v nějakém volném čase nebo cestou do Bruselu vyzkoušíme. Takže jako třeba Honzou Farským nebude problém, takže tam myslím si, že můžu i za ní jako říct, že on jako noční vlaky si minimálně vyzkouší a pokud to půjde, tak bude jezdit. Ty jsi tady bavil o Nightjetech a jejich kapslích nových. Nightjetech totiž vytvořil linky s novou generací spacích vozů. Říká se mu kapsle, jsou dvoupatrový. Prosím tě, jaký máš na to názor? Myslíš, že jsou jako bezpečné, že to je povedený progres jako právě v kvalitě toho cestování? Samozřejmě, když jsem to viděl na těch obrazcích, tak to vypadalo úplně úžasně. Říkal jsem si, že to je skvělý, to je budoucnost. Ale samozřejmě ďábel je vždycky v detailech. Já jsem se koukal pak na nějaké recenze a sám se těším, až se to vyzkouším. Přiznám se, že jsem ještě bohužel teď neměl čas. Adam Trunečka de tester. Ne, ale fakt, jakože mě to hrozně zajímá, já si to hrozně chci zkusit. To je skvělý, to je dobře. Tak myslíš si, že bych to téma jako chtěl dělat, kdyby mě to jako nebavilo, nebo já, tak? Jako, ne, to je fakt, já se taky chci vyzkoušet, ale asi jenom jednou. Ne, tak já jsem na to viděl recenzi a vlastně on ten člověk jako říkal, že má to třeba nevýhody, že třeba ty dvě kapsle, co leží vedle sebe, tak mají mezi sebou jako oddělitý kompartment, což jako dává smysl v momentě, kdy třeba spolu jedou dva lidi a chtějí si povídat napříč, to je hezký, ale třeba když jako tam leží vedle sebe dva lidi, kteří jako třeba nechtějí se bavit, že jo, a ten jeden z nich chrápe, tak je to o to víc jako slyšet. Což furt je to lepší varianta, víc soukromí, než ta současná jako varianta toho, že tam jsou třeba 4-6 lůžek jako v jedné té kabině. Takže furt je to jako improvement, ale není to tak 100% dobrý. Líbí se mi na tom to, že člověk tam třeba má ty skříňky na osobní věci? A na osobní věci, to je třeba jako hrozně super výhoda. Ty mají na chodbě, myslím. Ne? Na chodbě, což je super, protože třeba opět jako je to výrazně lepší než ta současná varianta. Ale pak třeba, co jsem slyšel, tak ten jako servis není 100% dobrý. Ten člověk, který dělal tu recenzi, tak si stěžoval na to, že třeba velmi brzo ráno po nich chtěli odevzat povlečení, on tam jako ležel na tom jako nepovlečení. Říkal jsem si, OK, what the fuck. Takže jako třeba ten servis je potřeba vychytat. Jsi četl článek z dopravy od... Já jsem viděl nějaký YouTube video nějakýho, a teď nevím, jestli to byl Angličan nebo Rakušák, a přiznám se, že teď nevím, jak se jmenoval ten člověk. Takže nějaký jako z jiného státu. Jo. Nebyl to Čech, byl to nějaký někdo jiný. No, Evropan, tak všichni jsme Evropani. Samozřejmě. A tak on měl jako smíšený recenze, takže samozřejmě nechci jako na to koukat jako nekriticky, že je to jako úžasný, ale myslím si, že to může být jako krok správným směrem, protože je to víc soukromý než současný model, je tam jako větší bezpečnost těch věcí než ten jako tradiční model, takže myslím si, že to jako má nějaký potenciál a mně se hrozně líbí, že ABB jako inovuje a zkouší tyhle ty věci a může to pak jako ladit do budoucna. Jak říkám, já fakt jako tu renesanci nočních vlaků vidím jako nedokonalý nový v podstatě produkt a jsem hrozně zvědavý, kam se to bude vyvíjet a jsem jako opatrně optimistický ohledně toho. Já jsem rozdíl od tebe četl recenzi od Aleše Petrovského z dopravy.cz. On tam zmiňoval bezpečnost, že si neumí představit, kdyby vlak havaroval a začal hořet. Neumí si představit, jak tam rozbije sklo a pak se musí otočit a vykupnout ho, že jako se svýma 2 metrama, jak tam píše, je to náročný. Mimochodem doporučuji si přečíst recenzi, je fakt jako podrobná a v některých časech i vtipná, osobní. Myslíš, že jako za tou cenu to má jako dobrý, nebo jestli ta bezpečnost by se mohla nějak vyřešit?
Jako, jak říkám, je to poměrně nová inovace, takže tam tohleto se bude muset asi nějakým způsobem ještě řešit. Takže takový standard, že až se stane nějaká nehoda, tak pak to budeme řešit. Jak to vlastně. Doufám, že ne tím hodním způsobem, ale on, ty jsi říkal, že on se musí jako otočit, aby vlastně vykopl. On se musí otočit o 180 stupňů, protože spí jako hlavou u okna, musí se otočit, aby to vykopl, že jo? Což prostě tam v té kapsli nejde. Se budu tam ty lidi muset líst nohama. To bude skvělý. Jakože u těch spodních by si to dokázal představit, u těch horních hůř. Ne, jako jasně, uznávám, jako není to, není, z tohohle hlediska to jako není optimální, tak asi ten model té kapsle bude muset do budoucna vypadat jinak, aby tohle bylo líp řešitelný. No. Dokázal by si teda jako ten typ Nightjetu, typu ABB, představit jako na, jako v celé Evropě, nemyslím jako typicky jako ABBčko, ale ten typ jako... Tu kapsli. Tu, no, úplně tu kapsli a tu kvalitu. No vlastně jo, i tu kapsli prostě jako obecně jako vlak přímo pro spaní prostě, aby jezdil Evropou. Já si to dokážu představit, ale uvidíme si to jako na tom trhu obstojí, že jo, tak samozřejmě letadla mají svoje časové výhody, ale jenom do jistý míry, ono jako dojet na to letiště, odjet z toho letiště, všechny ty kontroly, to je strašná pruda. A co si budeme tak komfortní výhody? Například Ryanair nebo ty nejsou karové, ale ty napříč Evropou moc. No právě, no. Sice to vytrpí člověk jen hoďku a půl, ale jako je to, je to i ta fakt, hoďka a půl. I ta hoďka a půl je hustá. Jako. Já osobně mám jako limit nízkou nákladovku do 2 hodin, pak umírám. Jo, to chápu. Já jsem teďka třeba ale letěl, jo, ze Skotska, myslím, jsem letěl Vizérem a oni nás jako blbě nahnali, jakože na schody směrem jako k tomu letadlu. My jsme tam seděli jako blbci na těch schodech asi půl hodiny, ale pak aspoň jako omluvu nám dali všem free snacks, což jsem jako u nízkou nákladovky nečekal. Hezký. Hustý. Fun fact, který asi jako úplně nezmění žádným způsobem obsah tohle rozhovoru. Každopádně, jo, ptal ses teda na to, jestli dokážu představit. V Evropě, no. Tak jakože, jak jsem vlastně říkal, ono hrozně závisí na tom, jestli zrovna se vyplatí na tom konkrétním spoji přes ty konkrétní země s tím konkrétním systémem jako jednotlivých dotacích a regulací a poplatků v těch jednotlivých zemích ten konkrétní spoj. Jo. Takže ono fakt jako asi záleží na tom, jak si ty firmy dokážou jako rozebrat a vytipovat ty konkrétní spojení. A my to vlastně z evropské úrovně můžeme podpořit tím, že budeme ty regulace a systémy jako sjednocovat, což se jako děje postupně. A tím jako pomůžeme, ale nejsem si úplně jistý, jestli to na tom trhu fakt obstojí. Jakože zatím je kolem toho docela nadšení, zatím všichni jako trošičku procházejí nějakou menší studenou sprchou, když tím actually jedou, ale pro ty firmy je to zpětná vazba na to ten servis dál zlepšovat, tak uvidíme. No. Otázka, jestli na to budou mít finanční prostředky. No a proč si myslíš, že když to jako, bavili jsme se o železniční renesanci noční vlaku, proč si myslíš, že jako víc státních dopravců, ne soukromých, státních dopravců, kteří jako mají krytí jako státu, nejezdí vlaky typu Eurocity, který jezdí napříč Evropou, a nemyslím ale jako napříč Evropou, jako měli z Česka do Německa, z Česka do Polska, nemyslím jako dva státy, myslím jako fakt napříč dvou a více států. No, jako jsem vlastně říkal, je to stejně jako u těch nočních vlaků. Je to prostě opravdu byrokratický, je to byrokratický peklo prostě, jako... I ten státní, i ten soukromý dopravce se vlastně musí vyrovnat s tím, že v jiném státě je jiná správa železnic. Že? Takže to je prostě pro ně extrémně náročné. A pak jsou další věci, jako různá elektrifikace. Jasně, rozchod kolejí je problém jenom jako třeba po Baltii, Španělsko, Portugalsko, Finsko. Do budoucna Ukrajina, Irsko neřeším. Tam jako asi vlakem do Irska nevojedu. Ale takže by Borisu Johnsonovi vyšel ten... Boris Johnson navrhoval ten šílený tunel do severního Irska, že jo? Boris Johnson navrhoval spoustu šílených plánů. Ale mu aspoň vyšla ta lanovka přes tem, že my tu lanovku do bohu nic mít nebudeme, ale tu lanovku přes tem, že teda moc lidí nepoužívá. To je jako prostě, jako já se o britského politice moc nezajímám. Je to extrémně vtipný, jakože, ne, pardon, nechci odbočovat. Já furt odbočuju. Dneska po čtvrté. Já jsem chtěl teď o to odbočování přirovnat k Cimrmanu a tě bych zase odbočil. Já jsem... Ne, přirovnat k Cimrmanu. A to je neschopnost myšlenku udržet a pak neschopnost myšlenku opustit, že jo? Ne, každopádně prostě je tam jako prostě hrozně různé regulace, hrozně různé způsoby řízení dopravy. Jsou tam ty různé typy elektrifikace, požadavků a tak dál a tak dál. A chápu, že prostě je to i pro ty státní dopravce obrovsky náročné to operovat. V té střední Evropě se nám to docela dobře daří, ale třeba jako historicky máme vlastně se Slovenskem jako tohleto hodně blízko, že byly to jedny československé dráhy, teďka vlastně jsou odděleny, ale mají třeba nějakou podobnou historii.
a tak dál, no, takže doufám, jako, že se to bude zlepšovat, doufám, že se to bude propojovat, ale zároveň si prostě uvědomuji, že to potrvá dlouho, protože najít ten politický kompromis a najít to vyvážení tak, aby s tím výsledným systémem všichni byli spokojení, prostě je běh na jako dlouhou, ne úplně vysokorychlostní trať, no. Po Přemýšli se RegioJet překotil přes hranice Ukrajiny a jezdí až do Čopu. Namísto toho ale zanikl oblíbený spoj do chorvatského Splitu. Je to teda jako vlak na Ukrajinu na úkor chorvatské oblíbené trasy? Myslíš si, jako, že to je krok správným směrem? Tak je to rozhodnutí soukromého dopravce, takže je to vlastně na nich. A já jako chápu, proč to rozhodnutí udělali. Zaprvé do Chorvatska se dá jezdit v podstatě jenom půl roku, takže jako není tam tak efektivní vytížení, jako když na Ukrajinu vlastně jezdíš celý rok s tím vlakem. Za druhé, ten spoj do Chorvatska tím, jak jel přes spoustu zemí, tak se i o to víc právě potýkal se všemi těmi logistickými problémy, se zpožděním a tak podobně. Několikrát se stalo, že třeba museli pak z toho vlaku přestoupit na bus, protože se s tím ani nedalo dojet. Já jsem tím spojem do Chorvatska teda jel, tam jsme dojeli v pohodě, ale třeba zpátky jsme nabrali zpoždění jako velké, tam tolik nevadilo, už bylo podovče pohoda, ale jakože chápu ty logistické problémy. A na druhou stranu tady máme prostě variantu. Můžu jet vlastně přes celý rok, najednou je tady obrovská poptávka kvůli té mobilitě mezi Ukrajinou a Evropskou unií a konkrétně právě do Česka a do Polska, případně na Slovensko, kvůli to taky jezdí jeden z těch vlastně dvou hlavních spojů. No a jako dává mi to vlastně smysl, je to předvídatelnější trať, je to tržně využitelnější trať, je využitelná napříč celým rokem a ta mobilita mezi Ukrajinou a Českem nemyslím si, že jen tak ochabne. A tak no, takže dává mi smysl, proč to udělali. Samozřejmě mě mrzí, že ten vlak jako do Chorvatska nejezdí, ale na druhou stranu si prostě uvědomu, pokud... Tak jako poznámka, nahradili je autobusy, jo? No, nahradili autobusy, že jo, ale tak no, autobusy bohužel nejsou tak pohodlný, no. Jako já jsem jel autobusem třeba do toho Bruselu teda, a jako já jsem několikrát jel třeba do autobusem do Prance, do Belgie, jo, a opravdu pro mě ten vlak by byl extrémní level up, i kdyby byl fakt jako méně pohodlný, než bych si představoval, tak furt by to byl brutální level up oproti Flixbusu. Takže fakt jako chápu, že to prostě udělali to rozhodnutí. Jako nemám jim to vlastně jako za zlý, mrzí mě to, ale nemám jim to za zlý, chápu to. Je to první 100% komerční spoj s Ukrajinou, jak se mi RegioJet jako prezentuje. Myslíš, že tyto vlaky na Ukrajinu jako pomáhají propojit východ Evropy se západní částí a vlastně jako Evropskou unii? No určitě. To je vlastně jako i smysl toho, je to vlastně krásný příklad toho, že když ty železnice se liberalizujeme, tak vlastně vytváříme prostor i pro to, aby třeba soukromí dopravci, když se vznikne nějaká ta jako nová díra, rychlá díra na trhu, tak aby ji mohli i celkem rychle zaplnit. RegioJet, jestli se nepletu, 5 dní od začátku války, tam začal spolu s Člověkem v tísni provozovat ty spoje. Nutno dodat pro úplnou jako férovost, oni s tím byli hlavně zpočátku velké třeba problémy, příkladu s nefunkčním vytápením a tak podobně, ale na druhou stranu RegioJet se to snažil rychle řešit, případně kompenzoval ty jízdenky. Na druhou stranu musím zase říct, že jako objektivně byl to marketingový tah. Ano, byl to i marketingový jako tah. Většina společností začaly jako práce po válce pomáhat. No jasně. Do roka to jako ustalo. No jasně, ale oni tam furt dál jezdí, že? Dál to jezdí, no, ale zase jako dali to no, jak už komerčně, v Chorvatsku komerčně a je to zase na úkor autobusové dopravy. Ano. Já to jako nějak nerozporu. Což je v pořádku. Já to nějak nerozporu, mám radši jako vláčky než autobusy. Nebojím se to říct. Ale samozřejmě tím jako nechci říct, že jsem jako k železniční dopravě jako nekritický. Ono to má prostě své nevýhody. Je to obrovský logistický problém oproti jako letadlům a autobusům a je to právě daný i tím, že jako máme napříč prostě Evropou různé ty systémy všeho možného, co už jsem tady řekl 5krát a nebudu to už znovu opakovat, protože už to musí být nutný, ale já jsem jako, můj přístup vlastně v politice je takovej, že já místo toho, abych na problémy jenom nadával, tak bych je prostě chtěl řešit. A prostě mám jako k tomu radši proaktivní přístup a mám jako nějaké nadšení, ale to nadšení prostě vyrovnávám i tím, že si říkám, dobře, ale tady jsou ty mezery, co musíme zaplnit. Mohla by jako Evropská unie víc jako pomoct svými pravomocmi jako k rozvití linek na Ukrajinu, nebo to je prostě zase jako byrokratický naběh na dlouhou trať? Evropská unie teďka, jestli se nepletu, tak bude revidovat ten systém koridoru tak, aby líp propojil Ukrajinu a Moldavsko.
Což je v Moldavsko je součástí Evropské unie? Ne, právě stejně jako Ukrajina teďka kandidátský stát a jsou vlastně na jako podobné fázi a v podobné rychlosti toho přístupového procesu. Tak jak může revidovat trať mezi dvouma neevropskými státy a Evropská unie? No, protože ona počítá s tím, ten koridor vlastně bude jako do budoucna směřovat do kandidátského státu, takže a ta výstavba infrastruktury, že jak víme, je dlouhodobá záležitost. Ani ten core network do roku 2030 nestihneme. Ale je potřeba na to myslet. Samozřejmě Ukrajina má jiný systém rozchodu, má ten jako východní. Hrozně by mě vlastně zajímalo a popravdě nevím, jestli se už to nějakým způsobem rozmýšlí nebo ne, a jestli pak případně vrtky budou stejně jako Rail Baltica stavit standardním rozchodem, nebo jestli to budou stavit tím místním, a jestli budou všichni třeba na ukrajinskou vrtku v budoucnosti přestupovat ve Lvově. Já teď vím, že ukrajinská vrtka zní jako strašný jako sci-fi, když je tam teďka válka, ale upřímně i nám tady doma zní vrtka jako trošku jako sci-fi. U nás to je ještě větší sci-fi než na Ukrajině, no. Ty veda jako... Ne, u nás to je... Jakože ta země bude rozbombardovaná, tam bude prostor jako stavit věci docela odznova, no, tak uvidíme. Nebudou tam mít žádný živočichy ohrožené, protože budou všechny mrtví. Šmarad, strašný. Optimismus. Já mám jako černý humor, ale tady se toho radši asi trošku jako mírně distancuju. Chci bych něco dodat k Ukrajině? Asi bych mohl mluvit o Ukrajině dlouho, ale už by se to netýkalo dopravy. To už bohužel jako nejde. Každopádně jako hrozně by se mi líbilo, kdyby prostě jednou jsem mohl dojet jako vrtkou až na opět jako zpátky ukrajinský Krym. Fakt? By se mi hrozně jako líbilo. Až ne přes Krym, přes Kyjev. Přes Kyjev prostě na Krym jako vrtkou. Je to krásná budoucnost, které se mé děti možná dožijou. To bude krása. Dalším tématem, takovým evropským, tak je nákladní doprava, ale ne silniční. Myslím tím železniční dopravu, která je často opomíjená, protože lidi může štvát, může nezajímat. Nás ale zajímá, jak si myslíš, že je na tom Evropská unie s nákladní vlakovou dopravou? Já si jako obecně myslím a já se přiznám, že nákladní vlakovou dopravu se začínám zajímat teďka teprve v poslední době. Myslím si, že hodně pomůže právě hlavně ve střední východní Evropě výstavba vysokorychlostních tratí, aby ty konvenční tratě se víc uvolnily pro tu nákladní. Nákladní dopravu vlastně běžně zajišťují ty státní dopravci, ten soukromý sektor, tam je to trošku jako komplikovanější. Ne, například Metrans, který prostě je soukromý, jeden z největších. Je to soukromá společnost, jeden z největších dopravních společností v Evropě. No, popravdě, abych se přiznal, tak tu situaci tam ještě úplně neumím hodnotit. Chápu. Myslíš si, když jsme narazili na tu veřejnou a státní sféru, myslíš si, že má být vlaková nákladní doprava veřejnou službou a nebo konkurenčním biznesem? A já jsem na to zaznamenal strašně moc jako protichůdných názorů. Ty, co říkají úplně jako soukromý super, ty, co říkají ne, to je fakt jako státní, nesmíme dovolit, aby to bylo moc soukromý. A já se přiznám, že úplně ještě nevím, na jaké jsem straně. Já jsem obecně zastáncem volného trhu, ale zároveň si uvědomuji, že železnice funguje jako trochu jinak. Je to prostě. Tam je automaticky, kdo je placen státem, tak je zvýhodněný. No jasně, to za prvé, ale za druhé prostě uvědomuji si, že třeba výstavba a provozování železnic prostě musí být jako státní služba, jinak to prostě nemůže fungovat. A tím pádem vlastně jako přemýšlím, do jaké míry se to propisuje do té nákladní dopravy. Takže ať jsem třeba jako příznivec liberalizace železnic, tak uvědomuji si, že prostě potřebujeme národní dopravce, kteří budou zajišťovat pak tu službu hlavně do těch regionů, tak aby, protože tam ty prostě nejsou tak jako jednoduše rentabilní, jako třeba ty spoje mezi velkými městy. Takže je otázka, jak je to u té nákladní dopravy a jak říkám, zaznamenávám protichůdné názory, sám jsem se na to ještě neudělal úplně jako 100% názor a nechci se tady zřídit jenom jako čistě tím volnotržním dogmatem, raději se kouknu na to jako do hloubky. Jasný. Myslíš, že Evropská unie dbá dostatečně na udržitelnou jako vlakovou nákladní sféru? Myslím tím dostatečně, že prosazuje spíš jako nákladní vlakovou dopravu než silniční vlakovou dopravu. Nákladní dopravu, ne vlakovou. Jako já si uvědomuji, že EU hodně prosazuje železniční dopravu jako takovou a teď nevím, jestli jak moc se zaměřuje na tu nákladní. To přiznám se, ještě jasně, úplně nevím. Byla tam totiž jako možnost spoustu lidí, jako totiž v Česku. Češi jsou známí tím, že nesnáší kamiony, že jim blokují silnice, což je takový povrchní názor, ale to máme na jinou debatu. Je to tak jako kdy, no, jako, že když tě to třeba často jede přes tu obecní silnici, tak asi chápu, já, že to je příjemný. On totiž na tom kolega asi bude dělat v budoucnu, budou dopraváční inženýři možná rozebírat nákladní dopravu. A možná už ji rozebrali, nevím, v jakém díle ty budou dělat. Takže ty se o tom budou zajímat.
Mně jde spíš o to, že si třeba nestojí za to vybudovat nějaký překladiště, aby prostě z těch menších okresech, z těch menších společností dojeli k nějakému hubu. Jo. Například v Ostravě je obrovský hub nákladní, jak, a tam to je zajímavý, tam je propojení silnice, ale železnice i letiště. Jo. A jestli to nestojí za to, aby se jako v těch hubech přeskládal jako náklad na nějaký dlouhý vlak, a ten vlak to rozvezl do ostatních států. Mm. Jo, mně to jako dává smysl. Jsem obecně příznivcem multimodálních hubů. EU se hodně angažuje v tom, aby byly multimodální huby. A jako mě to na papíře dává velký smysl, přece jenom ta kamionová doprava zase hodně jako zatěžuje prostě silnice. jsem se trošku zasekal, abych se přiznal. Prostě jsem spíš jako příznivcem toho, aby nákladní doprava byla na kolejích. Ale, a to je důležité zdůraznit, nesmí to být jako na úkor pak té osobní dopravy, jako železniční osobní dopravy. A proto si myslím, že tam to jde hodně ruku v ruce s výstavbou právě těch vysokorychlostních tratí, hlavně z té střední a východní Evropě. No. Tak na tom takovou otázku na tělo na tebe, jako osobní. Myslíš si, že by se měla obecně omezit osobní doprava, komerční i objednávaná, pro vyšší kapacity karga, protože v aktuální situaci jsme na hranicích kapacity a naopak je nákladní doprava velice omezovaná. Myslím, že to je takový starší článek už, ale četl jsem, že transport nákladního vlaku z Prahy do Ostravy trvá 12 hodin. Což protože je, v každé stanici musí zastavovat, nechat projet několik osobních vlaků. A tím pádem samozřejmě silniční doprava má úplně jako navrch. Jako to moje uvažování je spíš dlouhodobé a pro mě je to o tom, aby se ta doprava mezi velkými městy v Česku a po Evropě přesunula primárně na tu vysokorychlostní trať. S tím, že ano, samozřejmě to pak bude sjíždět i na tratě konvenční, ale v aktuální situaci. Myslíš si, že... V aktuální situaci. Že jako je, takže jako vyloženě v aktuální situaci, ne dlouhodobě. Omezit na osobní dopravu, aby se uvolnily menší kapacity pro nákladní. Já tady budu asi sobecký konzumer a teda jako moje stanovisko by bylo takové, že bych úplně neomezoval tu osobní. Ne? Tak hodně děkujeme za podcast, nedělám si srandu. Je to tvůj osobní názor? Ne, je to můj osobní názor, ale já jako plně přiznávám, že ta nákladní vlaková doprava je pro mě spíš jako novinka, téma, kterým jsem se ještě 100% neprokousal a slyším na to prostě hodně různé názory a ještě je sám nemám úplně 100% doladěné. Budeš s tím zabývat. Budu se tím určitě zabývat. Já prostě radši přiznám, že v něčem ještě mám mezery, než abych jako tady dělal nějakou bublinu, jasný. Že jo. Máme tady pojem TNT. TNT. Na kterou dává se další otázka k dálniční sítě. Myslím, že na začátek bys Adamem mohl vysvětlit, co to je TEN-T. Jo, tak TEN-T, to je komplexní megaplán Evropské unie na to mít opravdu fungující propojenou celoevropskou dopravu, železniční, silniční, vodní a vlastně i leteckou. Tam je do toho započítávaná taky, ač už vlastně to jako má to jednodušší tím, že lítají vzduchem a tam nejsou tolik bariéry. S tím, že v základu TEN-T máme takzvaný core network, který se skládá z několika koridorů. Ku příkladu máme koridor nahoře ze Skandinávie až směrem k vlastně Maltě a k Sicílii. A právě ten koridor je pak naplňován konkrétními infrastrukturními projekty. Takže ku příkladu Brenner Base Tunnel, který se staví mezi Rakouskem a Itálií, který krásně vlastně jako díky kterému vysokorychlostní vlaky budou moci jednodušit prosvištět pod Alpama místo toho, aby se tam klikatili, nebo je to teďka stavěný i vlastně podmořský tunel vlakový a silniční mezi Německem a jakoby dánskými ostrovy. Mm-hmm. Což urychlí právě cestu jak do Dánska, tak do Švédska, případně Norska. A pak vedle tohohle takzvaného core network, který měl být dokončen původně v roce 2030, což spoiler alert se nestihne, tak ještě jakože v Česku to možná teprve začneme stavět v tu dobu některý ty zásadní projekty, jestli vůbec. No, jako třeba tunely z Ústeckého kraje do Saska, tak to je hodně vzdálená hudba budoucnosti, ale to teďka odbíhám. Každopádně vedle toho je tam ještě komplexní network, který tam je cílové dokončení 2050 a ten
vlastně pak už počítá s tím, že ty koridory se jako mnohem lépe ještě propojí s tou domácí dopravou, tak aby opravdu z každého malého regionu v Evropě bylo možné celoevropsky jednoduše cestovat. Je to masterplan, který začal na začátku 90. let s výhledem opravdu jako na 60, spíš to bude 70, 80 let dopředu, a který vlastně se snaží překonat všechny ty bariéry, které v Evropě máme, ať už jsou to hory, řeky. A je to projekt, který je za mě neskutečně důležitý historicky, protože v Evropě jsme infrastrukturu prostě stavili s myšlenkou národních hranic. Pak třeba, jak se ještě posouvaly ty hranice těch jednotlivých národních států, tak oni pak zápasili s tím, že museli to integrovat jako uvnitř. No a teď vlastně konečně poprvé v historii moderní Evropy opravdu budujeme network, který bude napříč celou Evropou. Takže to je nějaké základní vysvětlení toho TEN-T. EU tam hlavně plní tu roli koordinační, plní tam roli financování, ale ne 100%, je to jako zpravidla kofinancované s tím státem. Příklad je třeba Rail Baltica, vysokorychlostní trať z Estonska do Polska, doufám i tunel do Helsinek, tak ten třeba z 85% kofinancuje Evropská unie. Na to navazuje ta dálniční síť, my jsme rozebrali jak železniční, lodní, tady v Česku asi, nebo jako v Evropě, jako asi nemá úplně moc co rozebírat, prostě je Dunaj, Labe, Sena možná, myslím, jako přímořský, to jako řeky, no, a jako nejsou nějak propojený. Nebudeme stavět Dunaj od Rala, doufám. To se zakázalo, myslím, že ten tý tomu dal negativní, Ne, Česká republika dala negativní stanovisko kvůli dopadu na životní prostředí, no, což myslím, ale by bylo jako katastrofální. To by bylo drastické. To bylo obrovské, jakože bourat prostě kvůli zdymadla a bylo by to i jako náročný, jako myslím, že i pak ve svém výsledku by ta lodní doprava jako nebyla úplně pohodlná, že by dlouho stály na zdymadlech. Takže my jsme jako probrali železniční a teďka se dostaneme k dálniční síti, k silniční, což jako my moc autíčka nemáme rádi. Ačkoliv... Tak já jenom zdůraznuju, já nechci nikomu brát auta, jo, to jen tady musí zaznít, než to někdo napíše do komentářů, ale jsem opravdu preferuju osobní dopravu, já třeba nemám ani řidičák a nemám, tím pádem nemám ani auto, ale celý život žiju v Praze, přiznejme si, že to nepotřebují lidi, kteří třeba jako žijou na venkově nebo v menším městě nebo mají rodinu, tak je absolutně nejdžadžuju za to, že mají nebo chtějí auto, že jo. Já jsem autíčkář. Jo, dámy a pánové, ano, já jsem metrobusák a jsem autíčkář. Pardon, jako nepodporu městskou automobilovou dopravu, podporu vnitrostátní a mezinárodní automobilovou dopravu, protože prostě jsem autíčkář. Já řidičák mám, veřejně se tím živím. Takže a to je naprosto v pořádku. Nikdo to musí dělat. Nikdo to musí dělat, přesně tak. You're doing God's honest work. Děkuji. Dálniční infrastruktura je ale asi jako nejdál v propojování Evropy. Máme tu transevropské dopravní jako cesty typu E. Jak dál to jako může ještě Evropská unie podpořit? Myslím, že asi finančně. Jo, finančně podporuje výrazně, jako bez evropských peněz. Myslím, že bychom u nás dálnice možná ani nestavili skoro až, nebo by nás to stálo hrozně peněz a tím pádem daní. Samozřejmě tam to není takový problém jako s různými, tam nejsou prostě různý rozchody kolejí a elektrifikace a tak podobně, takže tam prostě ta bariéra mezi těmi státy je automaticky výrazně nižší, tím pádem tam není to potřeba tolik sjednocovat, ale pak je prostě třeba otázka jako různých dálničních známek a tak podobně. No. Když jsme teďka si zmínili dálniční známky, nedávno Česká republika vytvořila, nebo vznikla tady jednodenní dálniční známka. Hned po jejím vzniku se objevil ale zásadní problém. Ta dálniční známka, když si koupíte třeba v úterý, tak platí pouze do konce úterý. Neplatí 24 hodin, ale platí jenom do konce toho dne. Takže když překračujete hranice ze Slovenska třeba v 10 večer, v 8 večer, koupíte si jednu denní známku, abyste za krásně těch jako 6 hodin mohli přejet Českou republiku, tak vám ale vyprší za 4 hodiny o půlnoci. A vy si pak budete muset koupit další. Myslíš, že to je jakož... Jaký na to máš názor, Adame? Pánové, tohle nebylo dobrý. Co se tomu dá říct, ne? To je prostě, to jako nedává za mě prostě velký smysl, no. To je spíš jako asi vnitrostátní problém. Ne, to je vnitrostátní problém, no. Ale z evropského hlediska, opět, takové to nehezké slovíčko, nařízení, myslíš, že by to jako nějak, jako že prostě tohle, že každý stát musí mít jednu denní dálniční známku, která má dobu trvání 24 hodin a ne jako do konce dne? EU na to má pravomoc,
Má na to pravomoc skrz to, že obecně reguluje transevropské dopravní sítě podle smluv. Takže ano, teoreticky by EU mohla schválit nařízení nebo směrnici. Tady jenom zdůrazňuji opět, podílí se na tom i ty členské státy, takže to není jako, že by EU natvrdo přišla takhle jako s papírama srolovanýma prostě a jako a teď to prostě tyjo zaveď. Mm-hmm. Jako, jo, a ty státy se na tom podílej. Pak je, když tak EU mlátí, když to nedodržují, což jako správný právo se no, má dodržovat. No. Já si třeba, jako my jsme se třeba i ve stanu trošku bavili, když jsme psali volební program, který já jsem měl u nás u starostů do eurovoleb na starost. Starostové, na starost. Aha. Aha, já jsem fakt vtipnej, no každopádně. Bomba? Ne. My jsme se bavili o tom, jako třeba o variantě celoevropské dálniční známky, jako třeba celoroční. A to je třeba něco, co by dávalo hrozně velký smysl, protože když prostě stavíme, nebo máme transevropské sítě, tak mít vlastně 27 různých dálničních známek nebo těch různých systémů, tak vlastně nedává moc jako velký smysl. Na druhou stranu, ale pro ty státy je to důležitý zdroj příjmu právě pro to udržování nebo výstavbu té silniční dopravy. Takže je pak prostě otázka, jestli třeba jako jakože jak třeba sjednotit ten systém tak, aby to všem připadlo férové, že třeba v nějakých státech se platí minimální symbolická cena, je to nebude bolet, v nějakých státech se platí velká pálka, je by to bolelo hodně a jak třeba, jestli třeba neudělat nějaký dočasný vyrovnávací systém nebo něco takového. Prostě shodli jsme se, že to není úplně jednoduše politicky průchozí, ale třeba myšlenka jednodenní celoevropské dálniční známky by nemusela být pro ty státy tolik bolestivá. No, ale nemyslíš si, že to bude jako rozdíl, když třeba jako slavné Německo jako nemá, neplatí za dálnice. Oni třeba neplatí za dálnice, no to je prostě jako... To je prostě, jako říkám, no, někde se platí málo, někde hodně a někde, jak říkáš, jako vůbec. No, to je prostě jako hrozně těžko posoudit, jak to jako udělat celoevropsky tak, aby nikdo nebyl úplně jako naštvaný. No. Já si jako osobně myslím, že to je jako úplně jako docela problém jako že těch států daných, že to jako prostě oni si sami nastavují jako cenu dálnic. Myslím, že ale jako myšlenka toho mít jako aby každý stát měl tu jednodenní známku v možnosti jako nákupu, že by byla jako že cena je irrelevantní, ale že prostě jako by měli možnost. Jo. Varianta jedna je udělat jako vyložení celou evropskou dálniční známku, ze který by třeba ty peníze šly rovnou do evropského rozpočtu na další výstavbu transevropské dopravy. Druhá varianta, která by mi dávala možná asi jako větší smysl z hlediska politické průchodnosti, že by státy povinně nabízely jednodenní dálniční známky, které by zároveň byly použitelné v ostatních členských státech. Jen by tam pak byl problém, že by třeba někdo si ji koupil jako třeba online by si někdo koupil v tom státu, kde to je nejlevnější a pak by prostě s tím jako trandil jako jinde, takže muselo by tam třeba být něco jako musíš to koupit v tom státě, odkud odjíždíš, jo, ale to by lidi obcházeli. Je to hrozně jako těžká otázka, no a opět narážíme na to, jako do jaké míry je vůbec možné věci sjednocovat tak, aby opravdu fungovaly, ale zároveň aby jsme se navzájem moc naštvali. Já jsem teda spíš příznivcem toho, tam, kde to má přidanou hodnotu sjednocovat, ale uvědomuji si na druhou stranu čistě realisticky, že tam je prostě těžká politická citlivost. Evropská unie má vliv na stavby dálnic pouze jako finanční? Finanční asi teda. Primárně finanční, a koordinace té výstavby a tak podobně. A jiný jako moc pravomoce nemá. Cože? Jiný moc pravomoce nemá, jako aby třeba jakože kvalitu jeho povrchu přistupy, nebo aby se to nějak urychlilo, aby se třeba stavba nějaký dálnice jako byrokraticky netáhla několik let. Stavte rychleji. No, jako... bohužel ne, no, jako to nejde, prostě bohužel. Jakože... Já vezmu příklad typicky takový, je z toho hrozně hezký mím už několik let na sociálních sítích. Myslím, že v českých poměrech mám pocit, že se to ještě jako nevyřešilo. A to je krásná fotka, jak Poláci postavili na hraniční přechod funkční čtyřproudovou dálnici. A Češi to nedostali. A Češi to nemají ani kus asfaltu. Mm. To je prostě třeba jako prostě, že to je, myslíš, že to je jako chyba koordinace toho státu, nebo že to prostě nějak Evropská unie jako nějak neskoordinovala, aby to bylo, aby to fakt vzniklo ve stejné chvíli. Jako EU koordinovat tohle to prostě může, ale ta samotná implementace je prostě a ta stavba je prostě furt na tom státu, no. A tady je prostě otázka, jakože EU může koordinovat, jak jako chce, ale prostě tady jako tohle to je v podstatě národní pravomoc. No. Takže prostě Evropská unie se financuje a řeší, aby to vedlo tam, kam má. Jo, aby ty propojení vedly tam, kam mají, ale prostě bohužel ne vždycky to ty státy jsou schopné pak jako dodržet a implementovat. To zrovna u té dopravy platí jako velmi často. No. Na Instagramu jste se mohli ptát Adama na různé otázky ohledně Evropské unie a dopravy. My si je teďka přečtem. Přišli docela dost, tak to zkusíme nějak trochu zkrátit.
Praha Mukačevo, takové spojení, co si o to myslíš? To je hodně specifická otázka, úplně asi nevím takhle. Myslíš, že by to bylo perspektivní? To je otázka. Myslíš, že by to bylo perspektivní? Říkám, že to je otázka. To je otázka, nevíš moc. Nevím popravdě. Plán zjednocení železnic, myslím jako napěťové soustavy, anebo a jako další spojení, že teďka Praha-Brusel. Jo. U toho napětí je velký problém v tom, že potřebujeme vlaky, které jsou schopné využít různé ty typy té soustavy. Více systémové. Více systémové, ano, takže uvědomu si, že to je problém. Ty vlaky jsou zpravidla dražší. Na druhou stranu nevím, jestli je úplně jako možné sjednotit všechny ty systémy, protože zatímco třeba u toho rozchodu máme vlastně jeden standardní téměř všude v Evropě, tak u těch napětí systémů je to u každá vesnice skoro to má jinak. Ne každá vesnice, ale tak jako každá i, i v Česku máme dva různý typy, no, jo? Takže bojím se, že to není úplně průchozí. Jseš spokojený s železniční situací v EU a Euroázii? Tak samozřejmě nejsem spokojený. Je tady hodně jako velká mezera, hlavně u těch vysokorychlostních tratí, případně za mě ne furt využitý potenciál těch nočních vlaků. Stále nejsou ty vlakové systémy napříč EU propojeny, jak už jsme tady řešili asi milionkrát v tom rozhovoru, takže spokojený nejsem, ale jsem optimistický v tom smyslu, že je tam velký prostor pro zlepšení, který se dá z té evropské úrovně opravdu dělat. A ať už je to třeba to regulační sjednocování, aby vlastně mohly třeba vzniknout noví dopravci třeba napříč hranicemi díky jednodušší regulaci. Takže můj přístup je, nejsem spokojen, ale mám chuť to zlepšovat. Kde to vázne? Proč už není Česká republika připojená na evropské rychlodráhy? Nestavíme je. Peníze jsou, nestavíme. Jakože za 2-3 roky se má kopnout mezi Brnem a Vídní první vlaštovka ve výstavbě vysokorychlostních tratí. Snad se to opravdu stane. Tohle je prostě domácí úkol, který jsme si dlouhodobě nesplnili. Na to evropská nemoc nemá právě jako sílu. EU nám dala peníze, my jsme nebyli schopni je zvednout a postavit to. Ne, ale je zcela fér říct, že do toho, do koordinace výstavby vysokorychlostních tratí a do těch příprav šlo v posledních letech výrazně víc a víc prostředků, takže opravdu se jako posouváme tím směrem. Jo? Nechci jenom nadávat, ale prostě dlouhodobě jsme to prospali a teprve to začínáme pomalu dobíhat. Neplánuje se jednodušší připojení železničních systémů, jako propojení železničních systémů? Myslí divák tím asi myslí jeden lístek uznaný všemi státy? Jeden lístek uznaný všemi státy, jo, to je téma, o kterém mluvím třeba u sebe na Instagramu. Ten problém spíš není podle mě tolik v tom, aby jeden lístek byl uznaný všemi státy, spíš jako aby železniční společnosti, ať už soukromé nebo státní, zveřejňovaly průběžně svoje data o nabízených jízdenkách, tak jako je to třeba u leteckých společností. A právě díky tomu, že ty letecké společnosti ta data poskytují, tak se dají, tak pak vlastně existují provideri, jako je Kiwi a podobně, kteří nabalíčkou ty jednotlivý navazující spoje. Kdežto tím, že my nemáme úplně open data u železničních dopravců, tak vlastně velmi těžko se těm třetím stranám pak jako balíčkou ty navazující spoje, tak aby to dávalo tomu spotřebiteli smysl. A teď neříkám, že si to člověk třeba na tom Kiwi musí nutně koupit, ale aspoň si vyhledá skrz tyhle ty vyhledávače tu cestu. A to třeba u té železniční dopravy zatím úplně 100% nefunguje a vzniká spousta vlastně třeba stránek, které se to snaží dávat dohromady průběžně vlastně horkou jehlou, třeba ku příkladu mapu právě těch nočních spojů, takže podle mě třeba v tomhle tom je ta cesta. A druhá věc je, a to už EU teďka udělala, to jsou through tickets, neboli jízdenka, kdy vlastně pokud nějaký dopravce třeba vlastní nějakého jako jiného dopravce, to jsme vlastně řešili, takže to je třeba něco, co už EU jakoby udělala. Je vize evropských sítí, evropské sítě vysokorychlostních železnic, které by cenově trumfly jako letecký, dopravu v následujících třeba jako 20, jako je to v následujících třeba jako 20 letech reálný? To je hrozně těžká otázka, protože to závisí na strašně moc proměnných, které úplně nemáme. Za prvé, jako kdy budou dokončeny vysokorychlostní tratě napříč střední, případně východní Evropou. Za druhé, jak moc tam budou operovat soukromí dopravci, jak moc to pro ně bude rentabilní, jak bude vypadat ten systém dotací v těch jednotlivých členských státech, jestli ten systém dotací budeme sjednocovat, jak budou vypadat ty poplatky na železnici. Takže tam je hrozně moc jako věcí, které my úplně nevíme, ale můžeme se snažit nastavit ten systém tak, aby to třeba jednou šlo. Adame, nejlepší způsob dopravy po Evropské unii? Nejlepší způsob dopravy po Evropské unii,
Záleží, jak moc je člověk má chuť na dobrodružství. Čundr by mohl být zábavný po Evropské unii, ale samozřejmě já bych preferoval, aby byla možnost jednoduché cesty transevropskými vysokorychlostními vlaky, případně těmi nočními vlaky. Ale tohle je prostě furt do jisté míry, aspoň tady pro nás ve střední Evropě, hudba budoucnosti. A jako objekt, jakože velmi často je prostě nejrychlejší ta letecká doprava, ale nemyslím si, že je nejlepší, protože jako cesta na to letiště, pak prostě ty kontroly, to je strašná otrava, pak jako teda ještě čekat na to, kdy to vlastně jako vůbec toto budu moc nastoupit a tak dál. Já osobně, moje srdce tíhne směrem k vlakům, ale absolutně chápu, že spousta lidí to prostě cítí jinak. Je to hodně subjektivní. Mm-hmm. Politická odpověď. Ale to tak fakt jako mám prostě. Já chápu, že když někdo prostě radši na dovolenou pojede s rodinou autem, protože si tam jednoduše hodí kufry. Já to chápu jako. Jak probíhají stavby v rámci TNT a v zahraničí a plánuje se nějaké větší zvětšování této sítě? Tak teďka se budou patrně revidovat ty koridory v kontextu právě ukrajinského, případně moldavského vstupu do Evropské unie. Taky tam bude určitě větší zaměření na západní Balkán, než je tomu doposud. Takže asi se to bude geograficky zvětšovat. Teďka v následujícím Evropském parlamentu se bude vyjednávat nový rozpočet dlouhodobý pro Evropskou unii od roku 2028 dál. To znamená, bude se tam hodně vlastně řešit ta výška toho financování pro transevropské sítě. My jako starostové máme v programu to, že chceme, aby těch peněz bylo ideálně víc, protože ač těch peněz je teď relativně dost, tak stále si myslíme, že by to pro Evropu měla být větší priorita. Takže je to jako za mě spíš jako otevřená otázka, ale geograficky a finančně je tam prostor pro zvětšení. A jak probíhá ta výstavba, tak jako máme skvělé případy, jako třeba jako tunel mezi vlastně Itálií a Francií, nebo tunel nebo Brenner Base Tunnel mezi Rakouskem a Itálií, tak vlastně jsou to jako příklady vlastně mega projektů v rámci TNT, které se právě teďka staví a měly by být dokončeny, tuším někdy na začátku 30. let. Nešlo by udělat nějakou celoevropskou lítačku, která jako pro lidi, co cestují pravidelně vlaky? Jakože my nejsme... To je hrozně velká otázka, protože každý ten národní dopravce má diametrálně odlišný systém státního financování, diametrálně odlišnou koncovou cenu té jízdenky, takže udělat něco takového s nějakým férovým vyrovnávacím systémem by bylo obrovský peklo. Samozřejmě dneska máme interraily, máme eurraily, takže ono něco takového jakože existuje, ale stejně ten člověk pak musí ještě platit třeba poplatky k těm jednotlivým dopravcům právě za tu konkrétní jízdenku, no, takže není to úplně optimální. Bavili jsme se o evropské dopravní síti s Adamem Trunečkou ze hnutí STAN, který kandiduje do eurovoleb pod číslem 7. Takže kdyby se vám zlíbil, tak ho můžete klidně zvolit, kdybyste chtěli. A můžete našít jeho Instagram adam.d.trunečka, kde baví právě o různých tématech, častokrát i právě o evropském dopravním systému. A já děkuju, že přišel. Já děkuju moc za pozvání, bylo to moc fajn. A my se teďka vrhneme na placenou část, na Foreign Doors. Kdo chce, můžete tam přejít. A jinak vám přeji krásný zbytek dne. Děkuju moc za pozvání. Já si myslím, že tohle se nedá úplně standardizovat a myslím si, že tady naopak dává smysl ten konkurenční boj. Já vím, že to úplně nepatří asi do Metrobusu, ale uvedu kontext. Saša Vondra, lídr kandidátky Spolu, řekl, že no. Tam se teda přiznám, se trošku skeptičnější. Jako když se podívám na jiný města po Evropě nebo po světě, co mají tak milion obyvatel, tak vlastně už teďka to pokrytí metra v Praze je extrémně dobré. Why don't you like S-bar? Vítám vás u Metrobus Geek.